Jdi se mrknout, jestli to není někde přerovaný. Až to slítne, tak to tady zabalíš. Na Radegat s Tiboru pojedou se mnou napřed. Sejdeme se v chemičce ve 12. Fajn. Doufám, že nám nějaký pouchanec nezůstane viset. To bych se zdržel. Hele, lidi se bojí, že tlaková vlna vyvalí okna v baráku. To kvůli tomu jsem teďko chlácholil vrchnost. Nech to, no pojď se mnou. Už jsem to našel. Přeměř to znova. Tady to taky přeměř. Kašpáři, jako byste viděli na měsíc. S Tibore zatlač ty lidi dál. No tak slyšeli jste, tak běžte. Postupně dál zatlačovat. Nedělejte, kolikrát vám to vám říká. Kamile, je to tvoje. Hej, Marej, tamhle na té druhé straně, běž dozadu. Běž zatem do vás. Sypej, sypej. To se mám pro tebe, jít. Seber mu ten foťák, třesou se mu ruce. Tak mazejte lidi do Klečic. Mě neslyšíte? Je to tady bouchne přesto, běžte. Běžte zatem pro vás. No tak. Ale ty jsi mě slyšel, asi pro tebe dojdu, dělej. Vrátí. A když ne? Prokurátor na něj může uvalit vyšetřovací vazbu. A ty tady prosedíš týdny a měsíce, dokud se z toho docela...